Vždycky, když vývojáři oznámí novou hru z naší oblíbené série, tak jsme natěšení a nedočkaví, co vlastně přijde. Zkusili jste si ale někdy položit tu otázku, co bylo vlastně špatně s tím starým dílem, aby na tom vývojáři mohli zapracovat? Dnes se tedy podíváme na to, co určitě chceme v Assassinovi s kódovým označením Red. Než ale začnu, chtěl bych ještě pár věcí ujasnit před začátkem, pokud byste je náhodou nevěděli. Codename Red bude díl z feudálního Japonska a jeho vydání se zatím očekává na rok 2024. Oznámen byl na akci Assassin's Creed Showcase na podzim 2022 a bude se jednat o obrovský open world RPG, jako byl Origins, Odyssey a Valhalla. Hlavní práci na projektu odvádí studio Ubisoft Quebec, které stojí za Assassin's Creed Odyssey nebo skvělou hříčkou Immortals Fenyx Rising. Teď už se ale pojďme podívat na to, co vlastně ve hře chceme. Menší plný svět. A hned ze začátku mě nepochopte špatně. Sám mám velké otevřené světy rád, ale co je moc, to je moc. A je otázkou, jak velký kus Japonska by chtěli vývojáři zaimplementovat do hry. V Assassin's Creed Valhalla se jednalo pouze o Anglii, což za mě byla rozumná volba. A představte si na moment, že by se vývojáři rozhodli vybudovat celé Japonsko. Hrubě jsem spočítal, že čistě z hlediska rozlohy při dodržení stejného měřítka jako u Valhaly a Odyssey, by Red byl stejně velký jako zmiňovaná Valhalla a Odyssey dohromady. A jestli by to bylo ku prospěchu hraní, je otázkou. Více cutscén. Cutscéna je věc, při které na chvíli odložíte ovladač nebo ruce z klávesnice a jenom prožíváte emoce. Alespoň takhle bych si to představoval já. Assassin's Creed Odyssey se nacházelo zhruba 9 hodin cutscén, což je vlastně velmi málo, pokud vezmete v potaz, že díky rozhodovacím sekvencím spoustu z nich ani neuvidíte a čistě v základní hře jsem já nechal 90 hodin. Občas je zkrátka krásné si prostě jen 10 minut sedět a pozorovat, jakým směrem vývojáři příběh stočí tentokrát. Více zapamatovatelných postav. Bod, který vlastně úzce souvisí i s předchozím bodem, ale přesto ho musím zmínit zvlášť, protože více cutscén nutně neznamená lépe napsané postavy. Skvělou práci v tomto ohledu třeba Assassin's Creed Odyssey. Dodnes nosím v hlavě jména jako Phoebe, Sokrates, Marcos, Alcibiades, Barnabas, Herodotos, Myrine, Aspasia a mohl bych klidně pokračovat dál. Malé množství cutscén tady vlastně neznamenalo pohromu, protože postavy byly tak dobře napsané, že se mi do srdce zapsali i hluboko bez toho. Ikonky na mapě dělané jako ve Valhalle a neb ne miliony otazníčků. Problém, který už vlastně Valhalla odstranila, ale i přesto je dobré ho minimálně zmínit. Nezapomeňte, že Codename Red dělá studio Ubisoft Quebec, které na kontě ještě nemá Assassina bez otazníčků. Takže čekáme Quebecu. Běhání v načítací obrazovce. Věc, která se může zdát pro sejry vlastně úplně běžná, ale není tomu tak. Dnes jsem tady již několikrát zmínil Assassin's Creed Odyssey a právě díky tomu, že ho mám tak nahrané, vím, že zde při načítání běhat nemůžete. Zde jenom vidíte plápolat oheň a rady ke hře a to je vlastně vše. Není to důležitá věc, ale k sérii už to tak nějak patří. Skvělý soundtrack. Tenhle bod může většině z vás připadat zbytečný, protože soundtrack byl u série vždy prvotřídní. Stejně bych ho ale zmínit chtěl, protože je to zkrátka věc, kterou určitě všichni chceme. Do popisku vám schválně přidám link na fanouškovskou verzi Ezio's Family pro Codename Red a schválně mi řekněte, co si myslíte. Stealth kill na jeden zásah. Věc, která byla opravdu otravná v celé trilogii Origins Odyssey Valhalla. Potichu se plížíte a snažíte se zůstat nedetekován do chvíle, než musíte zabít svůj cíl. Ale co se nestane? Vyběhnete z křoví, zasadíte úder a ubijete polovinu životu týpkovi, který následně probudí půlku pevnosti! Dobře zpracované historické období a japonská božstva. Přiznám se, že tento bod jsem spíše zařadil hlavně z velké zvědavosti. Jelikož žijeme v Evropě, tak pro nás není nic nového, že každou chvíli slyšíme o filmech, hrách či knihách s řeckými bohy, římskými, se severskou či slovanskou mytologií. Ale pro mě osobně je Japonsko jedna velká záhada a tak doufám, že se vývojáři vytáhnou s těžkým kalibrem.
Co se týká období, ve kterém je hra zasazena, tak vám alespoň pro zajímavost hodím menší úryvek z Wikipedie do popisku. A i když to původně ve videu být nemělo, tak jsem přidal menší bonus ve formě toho, co určitě nechceme. Level systém progresu. Neboli to, co bylo v Origins, Odyssey a ve Valhalle, to nebylo pouze na oko. Valhalla sice úrovně odstranila, ale místo nich přidala tzv. Power levely, které vlastně dělají to, co dělali obyčejné levely v předchozích hrách. Nízký power level rovná se to, že budete nepřítele pižlat mečem půl hodiny. No a ve finále boostery za peníze a celkový grind nutný ke hraní. Tahat z lidí další peníze i přesto, že za hru už zaplatili celou částku, nehledě na to, že je hra singleplayerová, je zkrátka hnus. A tahat z lidí peníze za to, aby vlastně u hry mohli trávit méně času, je snad ještě horší. Určitě je možné, že jsem nějaký bod vynechal, takže pokud vás cokoliv napadne, ozvěte se v komentářích nebo v příspěvku na komunitní kartě. Nezapomeňte na like a odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa.